A vítám vás tady dneska. Jsem moc rád, že jste přišli. A já dneska nebudu dlouho povídat, protože mají kolegové připraveny zajímavé příspěvky. Já jsem jenom chtěl říct důležitou věc. Pokud se chystáte se svými týmy a jak vás tady vidím, tak většinou asi ano, do letošní soutěže, tak registrace končí 15. prosince, což je za necelý měsíc. 13. prosince, což je za necelý měsíc, tak nezapomeňte registrovat týmy. Když byste měli nějaké problémy s registrací, obraťte se klidně na mě, pomůžu vám, co budu vědět. A pokud byste měli v okolí sebe další třeba školy, kterým by mohla soutěž připadat zajímavá a nevědí, klidně pozvěte na webinář, klidně mi dejte vědět, já se s nimi spojím, klidně pro ně uděláme nějakou ukázku, zajedu za nima, cokoliv bude potřeba. To je za mě asi pro dnešek všechno. Předám kolegům slovo. Myslím, že už nemusím dlouho představovat, ale přesto to udělám. Štěpán Samek. Štěpáne, děkuju, že jsi se dneska opět uvolil vést se mnou webinář. Štěpán teda má za sebou už další zkušenost s roboty. Vítězové jeho tým Roboty Tanz, vítěz loňské soutěže, účastníci světového finále Vex Worlds v Americe, a druhým je Alex Vales, středoškolský coach týmu středoškolského, dlouholetý moderátor naší české soutěže a takový guru tam na severu, jak to já vidím tady odsud z Prahy, prostě Liberecký kraj vede, a díky Alexovi. Předám teďka teda vám, kluci, prostor, začneš asi ty, Štěpáne, předpokládám. Já začnu, ale ještě než se do toho pustíme, my jsme s Alexem se chtěli účastníků webináře zeptat na pár otázek, a to převážně teda na osoby, které neznáme, jako týmové kouče. Takže například paní Davidové se asi ptát nebudeme, tam jsme to navštívili minulý týden, viděli jsme, jak na tom jsou, ale chtěli jsme se zeptat, jak ostatní účastníci na tom jsou, jestli se připravují, jestli opravdu aspoň zvažují tu účast v celé sezóně, nebo jenom jestli sem chodí pozorovat, nabírat inspiraci a bohužel v této sezóně se nemají ambice účastnit, nebo nechtějí se účastnit, nebo jak to příjemně říct. Alex mě určitě doplní. My jsme spolu o tom dneska mluvili, takže předávám slovo. Moc děkuji, je to přesně tak. My bychom si chtěli udělat takový jakoby průřez toho, kolik nás jakoby je těch aktivních týmů, aby jsme i viděli potom při pořádání regionálních kol, kam se samozřejmě děkuji, že se někteří už hlásíte, někteří se třeba budete teprve hlásit, a chtěli bychom právě i tuhletu informaci, protože když to organizujeme, tak my tam samozřejmě potřebujeme vidět jakoby aspoň přibližný počet, potřebujeme zajistit prostory a další věci. A samozřejmě vy, co tady jste jenom, že čerpáte inspiraci, a my jsme strašně rádi i za tohle, tak bychom chtěli i slyšet jakoby i váš názor v tom smyslu, jako třeba proč se to nedaří, jo, a jak bychom vám mohli pomoct, protože pro nás je strašně důležitá jedna věc. My nechceme mít 10 týmů v České republice, my chceme mít 100. Jo, takže tím neříkám, jakože, jo, ale potřebujeme prostě, aby ta soutěž začala být opravdu tou soutěží, kterou my vídáme, jo, v té cizině, nemyslím tím ten Dallas, jo, jako 14 000 týmů, jako fakt jako pro nás není, jako teď jako regulárně zajímavá věc, ale chtěli bychom slyšet, takže kdybyste byli tak hodní, jo, jenom jakoby v rychlosti, kdo nechcete mluvit do chatu, jo, na pohodu. Jak to zčetu, když tak přečtu. Jo, jak jste na to, jo, jo, jenom řekl, jak jste na to, jo, jo, jenom jak jste na tom, jestli jo, ne, jdete do toho, nejdete,
A pokud jdete, tak super. Pokud ne, tak proč? A jak bychom vám mohli pomoct? Jo? Předávám slovo. A díky. Tak a já tady vidím, kdo se přihlásil první. To jsem si nikdy nevšiml, že se tam objevují číslička, takže pan Jančich, poprosím vás, zapněte si mikrofon, povídejte. Dobrý den. My máme už zaregistrovaný dva týmy na ten lednový, na to mistrovství. Máme jeden holčičí, jeden klučičí tým a kluci jsou zapálený, ty stavěj, holkám to jde trošku pomalu, takže balancuju na tom, jak pomáhat a nepomáhat, aby to byla jejich práce. Ale podle mě hlavní problém, a to jsem se chtěl zeptat na konci semináře, je, jak jsme na tom, když máme jenom první generaci. Jestli jako máme šanci vůbec proti té druhé generaci, nebo jestli je to podobný. V tomhle si teda trošku Dobře. Myslím, že toho stáváme hodně. Ale... Já si teda s dovolením tenhle dotaz tady napíšu a zodpovím ho asi později, aby jsme udrželi nějaký přehled. Děkuju moc, dva týmy, super, pokud si správně pamatuju, tak z tábora jste. Z tábora. A už máme jednoho robota postaveného, ty kluci si to berou i domů a scházejí se doma a přes WhatsApp řeší a i je natchnul ten deník, takže tam je to opravdu jako super. Spíš možná narážíme na tu technickou stránku, že nám to moc nestřílí ty motory a tak, ale to je asi možná spíš náš problém než těch stavebnic. Ale nabíráme míčky, už nabíráme a už nějak něco máme postaveného. No. Takže uvidíme, co ty holky. Asi takhle to shrnu, nebo nevím, co bych ještě dodal. Super, super, to jsou skvělý zprávy. Jenom doplním, moc nám nestřílí motory. Základní nedostatek konstrukce Swish. Neprozradím, jak to vyřešit, jo? Ne, oni něco mají, teď právě teď ho přinesli tenhle týden po víkendu a budeme teď teprve zkoušet střílet, takže já vlastně nevím, ale bojím se, že nedostřelíme na ty horní terče zatím. Tak budete hrát na spodní terče, to vůbec Přesně. nevadí a vždycky se to dá nějak vyřešit. Jo, já myslím, že a najdete si tým, který půjde na ty horní. Jo, přesně no. tak. A programování se až tak nebojím, možná právě této, čeho se bojím, že ty čidla třeba z té druhé generace si nejsou trošku spolehlivější. Právě této, co teď řeším, jestli to někde schánět tu druhou generaci, nevím kde, škola na to nemá úplně to teď koupit a koukal jsem, že to je vyprodaný, takže stejně to úplně nebylo. To je asi za mě vše. Děkujeme. Jo, já jenom k tomu řeknu, vybavení, cokoliv vás napadne, obraťte se na mě. Co budu moc, pomůžu. Tak, druhá v pořadí, Veronika Šalcová, Verčo, je to, máš slovo. Tak já všechny zdravím a moji kluci tři ze šestý třídy si postavili Swishe a on jim nestřílí. Jo, a nedokážem jako na to přijít, proč? Takže začali si montovat dneska jinýho svýho robota, ale do té soutěže v Hodkovicích to rozhodně nestihnou. Má, jestli vůbec na ty Hodkovice máme jet, protože s tím Swishem to nepůjde. Oni naberou, oni jezděj, ale míček se jim skutálí a vůbec neletí. Nedokážem na to přijít, proč. Jo, takže takhle jsme na tom my. Jasný. Já myslím, že do Hodkovic určitě přijedete. Bude legrace. Minimálně týmové výzvy, jako můžete přihrávat, že jo, za to jsou taky body, za přihrávku. Ale my nepřihrajeme, ten míč vůbec neletí. No tak musí se dotknout jednoho robota. Tak musí se dotknout jednoho robota, pak herního pole, pak druhýho robota, tak... Aspoň vysypat ten balónek z toho robota. Nemusí to, letět, stačí vysypat. To jako vysypou, no, ale mě to jako štve, že jo. Tak se vysype, budete přihrávací alianční partner a můžete okoukat roboty ostatních týmů, poradit se s nima, s konstruktérama, případně s trenérama. Vždycky se tam dá nějaká verze té úpravy najít a určitě vám tam vždycky někdo pomůže. Já bych to úplně nezahazoval a i s málo funkčním Swishem se dá odehrát slušný alianční zápas.
Když jenom to připodobním full volume, kdy jsem ve svým podstatě kaučoval ty týmy a řekl jsem jim, udělíte placku a oni řeknou, ale my neuděláme žádný body. Já říkám, uděláte. Schodíte tři červený velký elementy, vyházíte spodek a zaparkujete a máte ve svým podstatě 20 bodů. A ty ostatní si dělají, co chtějí. A je to. Jo? Já se omlouvám, já vím, že jsem ti slíbil, že se na to kouknu a já vůbec nemůžu. já taky nestíhám, já jako právě nemám čas jako si tam sednout, vzít si ty kluky třeba někdy večer a prostě tam bejt díl, já to absolutně nestíhám. A když tak bychom se pak domluvili a přijeli starám byste se ke mně na nějaký, všechno na nějaký, možný, na nějaký mezimač, jo, jenom jako bychom a v rámci toho bychom si porovnali roboty. Jako no, oni si postaví svýho, já jim věřím, jo. Oni mají kluci, jako oni jsou pomalí. Oni mají pomalej rozjezd, jim trvá strašně dlouho, než se jako spolu na něčem domluvějí a takovýhle nějaký věci, jo. Ale věřím tomu, že do května nebo června budou mít nějakýho funkčnějšího robota, jo. Mně šlo spíš teď o ty Hodkovice a potom nevím, nepamatuju si, kdy to bude v Český Lípě, to regionální kolo. Na Mikuláše. Už? Jo. Už? Jo. No, dobrá. No. Takže v Hodkovicích něco vymyslíme. Děkuji. Tak. Děkuju. Poprosím, další přihlášenou je paní Božkovcová. Pokud se nepletu, jste mladá Boleslav. Vše jo. Dobrý den, ano, já vás taky zdravím. Já teda se přiznám, že zatím o té soutěži jako nic moc nevím. Nevím ani, jestli ty roboty, co máme ve škole, na tu soutěž stačí. Myslím si, že asi ne. A spíš jako plánuju kroužek, možná v pololetí, možná příští rok. Takže ty soutěže si myslím, že spíš budou příští rok, takže potřebuju spíš dneska informace, něco jako zjistit, okouknout, co máme mít a jak se to dělá. Určitě. Jestli se nepletu, tak vy jste dneska s námi poprvé, je to tak? Ano, ano. Na webináři. Asi bychom se pak domluvili, že bych k vám třeba zajel a podívali bychom se na takový ty úplný základy, něco jsme měli možnost probrat krátce v té Škodovce, ale asi tohle bude spíš se o vás opravdu zastavit a věnovat tomu hodinku a popovídat si. To by bylo super, tak jo, děkuju. Jo. Tak já se hlásím. Nebo se přijet podívat na soutěž do České Lípy. V tom prosinci. No. To je takový, si myslím, že to může být pomocný. A jak jste daleko? Jak jste daleko od nás? Nebo? Mladá Boleslav, tak to není daleko. Kdo kamenem dohodil. Ano. Tak to o tom budu přemýšlet, to je dobrý nápad. Tam můžete třeba jenom jako na koukačku, jo, jak se říká. Já to takhle právě říkám i těm lidem, jo. Mistrovství je samozřejmě super, ale třeba řeknete, jo, jak říkáte, jo, nemám ještě ambice na to, aby se soutěžilo. Přijďte, ať to zažijete, ať to vidíte, jo, a ta Lípa je podle mě pro vás kousek, jo. A mám se teda nějak registrovat, nebo... Ne, jenom mi pak napíšete, my pak budeme dělat takový kolečko, kde ještě potvrdíte, jakoby, kromě toho, že potvrdíte v tom... Robot Events, tak ještě ve svým statě nám potvrdíte, jako kolik vás jako fyzicky opravdu přijede, aby my jsme na těch regionálních kolech věděli a byli na vás opravdu. Tak, jo, prosím, jo, když, určitě na soutěž přijďte se podívat, zkuste třeba vzít pár dětí sebou, ať si taky podívají na svou atmosféru, nebo přijďte sama jenom na kukačku, jenom nám dejte prosím nějak vědět, protože vy, když nemáte tým, tak nemůžete se registrovat přes ten robot events, takže jenom, aby jsme s vámi počítali, aby jsme o vás věděli. Dobře, děkuju. Mně teoreticky napadá, já vím, že to je jako poměrně narychlo, ale i tak by to možná šlo pro vás. My v sobotu máme teďka trénink, je možný dorazit k nám do Litoměřic, podívat se, pobavit se o tom a okoukat a případně něco zkusit pořešit, jestli by vás to zajímalo. No, a tak mi to se mi úplně nehodí, to se přiznám teďka po víkendu, že to nedám. Tak potom ta Česká Lípa. Dobře, děkuji. Tak kdo se hlásí další? Pan Růžička. Jsem já. Tak já jsem rád, že si konečně můžu užít svoji roli kouče.
protože začali jsme vlastně poslední týden v září jsme začali a já jsem si představoval, jak to všechno krásně budeme mít rychle hotový a teda s hrdostí hlásím, že od včerejška máme postaveného jednoho Swishe, druhý mu chybí jenom vlastně to odpalovací rameno, tak to doufám, že příští týden všechno doděláme a teď mě trošku jako děsí, co tady slyším, že Swish nefunguje, tak já to příští týden s klukama vyzkouším. Ale on funguje, akorát má svý nedostatky, jo. Musí se na to přijít. Po menších úpravách tak. I střílí. Jo. Přesně. Tak já když tak přijdu pak na radu, anebo přijedu na soutěž a podívám se, na soutěž vlastně přijedu tak jako tak, tak uvidím, jestli sebou vezmu nějakého konstruktéra, aby vyšpionil. A zatím teda náš tým je přihlášený na mistrovství České republiky, takže máme nějaký dva a kousek měsíce to dotáhnout. No a chtěli bychom pak na tu mezinárodní soutěž v červnu a uvidíme, jestli ještě stihneme mezi tím Plzeň, ještě by měla přibýt Plzeň, soutěž v Plzni, tak to by bylo někdy v dubnu, takže to tak vidím, jakože by nám mohlo vycházet. Super, jo, takže teďka se děsím, Swish nestřílí, program se musí do Swishe dodělat, aby se dal Swish ovládat. Tak zatím... základní program na Swishe je ke stažení na Vex Library. Dá se tam stáhnout, jenom si ho musíš trošku upravit podle svýho, ale ta základní verze i s nastavením ovladače se dá stáhnout. Co naše odloučené pracoviště v Českém Těšíně na konci republiky? Tak ahoj. Jdeme slyšet? Ahoj, ano. Super. No tak my plánujeme navštívit soutěž v Ústí nad Labem s oběma týmy. Letos vlastně ten první tým, tak ten už se těch soutěží účastnil. Druhý tým je letos nově. A zatím teda ten jeden tým mi tvrdí teda, že už to funguje, ale to už mi tvrdí 3 týdny a zatím furt nic. A ten druhý tým se zasekl zatím na odpalovacím mechanismu. Tam si zatím s tím neví rady a staví si vlastního robota, nestaví spíše podle návodu. A potom se plánujeme účastnit mistrovství republiky, tam ještě uvidíme asi, jestli tam pojedu s jedním týmem nebo se dvěma. A taky jedeme společně na Slovinsko se Štěpánem a s ještě dalšími týmy. Tam beru teda jenom jeden tým, ten, který se toho těch soutěží už účastnil. No a potom samozřejmě regionální kolo v Hranicích a FX Open. Super. Jo. Yeah. Tomáši, prosím tě, zaregistruj tým do Hranic, protože tam teďka tam svítila 0, nebo když jsem koukal, v pátek jsem podle mě koukal, tak nevím, jestli už si neregistroval. Jo, já jsem si ještě nevšiml, že tam je Hranice už jsou na tom robot reverse, Tak Hranice už taky jsou, tak tam prosím tě to, zaregistruj tým, ať tam není 0 a další tým, snad Moravský to popíchne. Každopádně, kdybyste chtěli přijet do Hranic i tady český týmy, tak je to dálka. Ale stojí to za to. Ale do Hranic je dobré spojení můžu. Ještě. Jo, jo. Do Chebu taky. Ano. Tak jo, tak to je super. To jsme rádi, že slyšíme takový pozitivní ohlasy, že týmy se do toho pouštějí, že děti jsou nadšený, že je to baví, že se jim to líbí a bude to skvělá sezóna. Každopádně to bude to hodně o spolupráci, jak už jsme říkali minule, a jestli teda můžu, já si nechám slovo a jdeme se podívat na nějaké systémy hodnocení, na systémy skórování, jak se vůbec to počítá a jak ty body vůbec získat a jak to odehrát tak, abyste těch bodů získali co nejvíce. Já teda zapnu sdílení. Je to vidět, asi. Ano. Výborně. Ano. Tak, na to bude fungovat aspoň dle trošku mých představ.
Máme tady před sebou hřiště, připravené teda na Rapid Relay. Řidiči stojí tady nahoře v oranžové zóně, pardon, a skórovací terče mají tedy po své pravé straně. Hrací tým se tedy skládá ze třech lidí, což jsou dva řidiči, kteří si v půlce minutového intervalu předávají ovladač a každý tým má svého takzvaného loadera, neboli nabíječe. Loader je tam od toho, aby sbíral míče, které propadnou do cílové zóny, což je tady ta levá část, z našeho pohledu levá část, z pohledu řidičů. Já to teď je pravá, já to budu říkat teda z pohledu našeho. Sbírá míčky a obíhá nebo obkračuje rychle hřiště tak, aby ho zase skrz tuto nabíjecí stanici vložil zpátky na hřiště. Pokud jezdí týmy v Alianci, jsou tam teda nabíječi dva a možná taktika je, že jeden loader sbírá míčky a rychle je nějakým způsobem předává druhému loaderovi, který stojí u nabíjecí stanice a míčky nabíjí zase zpátky na hřiště. Na hřišti mohou být dva míče v jednu chvíli. Pozor na to, pokud se objeví třetí míč na hřišti, můžete dostat slovní varování od rozhodčího, nebo vás může rozhodčí z aktuálního zápasu rovnou diskvalifikovat a napsat vám nulu. Je to na rozhodčím, tohle není přesně určeno zatím ani v pravidlech, jestli to má být tak nebo tak, je to na jeho dobré vůli. Budeme očekávat, že se to přesně určí někdy asi v lednové aktualizaci pravidel, jestli opravdu třetí míč na hřišti znamená aktuální diskvalifikaci nebo jenom slovní varování. Pokud samozřejmě těch míčů nebo ten míč se tam objeví vícekrát a vy dostanete jednou, dvakrát slovní varování, tak po třetí už 100% počítejte s diskvalifikací z aktuálního mače, což znamená, že obou týmům se píše nula, jako kdyby mač proběhl, ale ani jeden z robotů se nerozjel. Jsou to takové nepříjemnosti, takže pozor na to. Principem tedy je získat co nejvíce bodů a body se získávají za to, že prostřelíte míč skrz bodované zóny, což jsou tady ty modré terčíky nebo ty věže s těmi terčíky uprostřed. Ty terčíky se musí otevřít, to znamená hodit ten balónek dovnitř. Jakmile se terčík otevře, získáváte jeden bod za otevření terče, jeden bod za získání gólu. Ty roboti samozřejmě, aby získali co nejvíce bodů, musí si přihrávat. Takže my si teďka můžeme lehce nasimulovat několik situací, které mohou začínat. Robot začíná může začínat s jedním nabitým míčem rovnou v robotovi. Nesmí jich mít víc, může mít pouze jeden, ale každý robot může mít svůj vlastní. Robot se poté tedy přesouvá, já to musím přesouvat takhle, lépe mi to nejde, a snaží se skórovat míčem do věže a otvírá terčík. Míč spadne do gólové zóny, loader ho vezme, nějakým způsobem ho přehodí loaderovi na start a ten zase skrz nabíjecí stanici nabíjí dovnitř a míč náhodně, samozřejmě, že náhodně padá buď doleva nebo doprava, do takzvané loading zóny. Robot si pro něj dojede a nabírá ho. Pozor na to, pokud míč ještě není v loading zóně, to znamená, tady takhle si udělejme pomyslnou hranici, pokud tam míč ještě není spadlý, robot nesmí takhle vjet do té loading zóny. Nemá tam co dělat, bude to za slovní varování. Opět, pokud těch slovních varování bude víc, je jedno, jestli to bude slovní varování na tři míče nebo na robota v loading zóně. Pokud budou tři, je diskvalifikace. Já si myslím, že takové pravidlo pro regionální kola je velmi přívětivé. Potom na mistrovství České republiky já doufám, že už to bude ověřené v pravidlech a bude to tam přesněji popsané. Jestli tedy
robot v loading zóně je okamžitá diskvalifikace nebo varování, to samý s míčem. Tak, robot naloží míč a nejjednodušší taktika nebo metoda získání bodů, co teďka je, tak robot vezme i ten míč, jestli mi to půjde vzít najednou, nevadí, takhle. Robot vezme míč, odváží si ho k terčům, bere míč, opět ho hází a snaží se otevřít další terč. Čím více máte otevřených terčů, tím více se násobí bodové skóre. To znamená, jeden terč dostáváte 4 body za každou přihrávku. K přihrávce se dostaneme. Takže taktika nebo principem je na začátku zápasu otevřít všechny 4 terče a potom samozřejmě ten robot, aby si přihrávali a snažili se trefit dovnitř. Pozor na to, máte minutu na celý zápas a v půlce si řidiči předávají řízení, což je tradiční pravidlo IQ soutěže. Tak. Jdeme na trošku komplikovanější scénu. Na začátku soutěže, nebo takhle, principem je samozřejmě získat co nejvíce bodů a nejvíce bodů získáte za přihrávky. Přihrávka se počítá, kdy oba dva roboti se dotknou jednoho míče a následně skórují, to znamená prohodí míč cílovou zónou. Nemusíte se bát, nemusí robot hodit míč přímo do robota soutěžní aliance, to by bylo dost náročné. Míč se mezi tím může dotknout hřiště. I tak se to počítá jako přihrávka. To znamená, máme v robotovi robot B, dotýká se balónu, hodím ho do pole, robot A si pro něj přijede, vezme ho, odváží ho, pinká ho do cílu, získává za to body. Kdyby byly nějaké dotazy, křičte na mě, já teď nevidím vůbec, kdo by se případně hlásil. V tomhle případě je to počítané jedna přihrávka, jeden gól. Úplně nejjednodušší metoda, co může nastat, jak získávat body. Na začátku zápasu jsou oba dva roboti nabití tím míčem. I tyto míče už se rovnou počítají, že jsou možné pro přihrávku. Takže je na vás, jakou zvolíte taktiku, jestli ten míč robot 1 nebo robot A hodí svůj míč do jednoho terče, ale robot B už mu přihraje, už se to počítá jako přihrávka. Nebo robot B pojede taky otevřít terč, abyste měli rychleji otevřené všechny 4 terče. Počítá se to v průběhu té minuty, se počítají vstřelené góly a počet přihrávek. Na konci té minuty se to spočítá k počtu otevřeným terčům a ono se to samo přepočítá na finální skóre. Takže není to tak, že otevřu jeden terč, udělám 5 přihrávek a 5 gólů do toho samého, tak je to, já nevím, teďka rychle za 20 bodů a teprve potom se mi budou přičítat ty další a další násobky. Ne, spočítá se na konci zápasu, kolik jsem dal gólů, kolik jsem dal přihrávek a kolik jsem měl terčů a ono se to spočítá samo. Takže finální počet závisí na počtu otevřených terčů. Pozor na jednu věc důležitou a to je počet přihrávek nesmí být větší než počet vstřelených gólů. To znamená, já naberu balón, hodím ho do hřiště, druhý robot ho vezme, počítá, rozhodčí jedna přihrávka. Robot druhý, ten, který nabíral první, se přesune k terčovnici. Dobře, já myslím, že to je dotaz, v pořádku. Robot A vezme míč a znovu opět ho vrátí robotovi B. Je to sice druhá přihrávka, ale když teď robot bude skórovat, dá gól, dali jeden gól a mají 2 přihrávky. Na konci zápasu se ta jedna přihrávka smaže. Není možné, aby měli více přihrávek, než vstřelí gólu.
Tak. Pokud se náhodou nepovede, přihrajou si, takhle si přihrajou, robot se pokusí vystřelit na terč, odrazí se to, protože trefí tu prostřední desku, odrazí se to zpátky. Je to počítáno pouze zase opět jako přihrávka a mají znovu pokus na to skórovat. To znamená, vezme robot, jakýkoliv zase vezme míč, snaží se skórovat, pořád to bude počítané jako jedna přihrávka. Není možné, aby těch přihrávek bylo víc než je gólů. Pokud robot A vezme míč, střelí ho do hřiště, robot B ho vezme, snaží se skórovat, ale přestřelí mimo. To znamená, přestřelí přes bránu, vypinkne ho kamkoliv z hřiště, loader ho vezme a nabíjí ho zpátky přes stanici. V tuhle chvíli je ta přihrávka, která proběhla, je zapomenutá. Jakmile míč opustí herní pole, jakýkoliv dosavadní kontakt jednoho nebo obou robotů se, dejme tomu, resetuje, vynuluje se. To znamená, musí si začít přihrávat zase znovu. Důležité zajímavé pravidlo je takové, že robot může držet ve svém těle na sobě, může ovládat dva míče na jednou. Může. Takže je možné, že ho nabiju přes nabíjecí stanici do robota A, robot A vezme, hodí do hřiště balón. Nabijeme druhý balón, robot A ho vezme, hodí ho do hřiště. Máme tedy na balónu jednu přihrávku, na balónu 2 máme jednu přihrávku. Robot B naloží balón, máme tedy potvrzenou přihrávku, naloží druhý balón, máme potvrzenou druhou přihrávku a vezme ty balóny a skóruje následně do terčovnice. Máme tedy dva balóny trefené do gólu, takže to máme dva góly a máme rovnou dvě přihrávky. Na každém balónu je jedna přihrávka. Každý si potom musí spočítat sám, jaká taktika se mu vyplatí, jaká taktika je s jeho robotem nejvíc hratelná, jestli má třeba robota sestaveného přímo jenom na zakončování a trefování v největším počtu rychlosti do té terčovnice, nebo naopak má nějakého jednoduššího robota, jako jsme slyšeli, zatím nedokončeného, ale zvládne nabírat ty míče a střílet je do hřiště, aby si je ten druhý vzal. Každý robot je využitelný v této soutěži a každý tam určitě najde své platné místo, i kdyby měl být, ono se řekne pouze nebo jen jako ten, co přihrává, ale bez těch přihrávek vaše bodové skóre se bude pohybovat, když budu optimista, okolo 50 bodů a to budu zatím, samozřejmě nechci podceňovat jakékoliv roboty, ale samozřejmě věříme, že ty bodové hodnocení budou kolem 120-180 bodů za minutu ježdění. Ale myslím si, že ze začátku na těch prvních soutěžích se asi na takové body nedostaneme. Tak. Jak jsem říkal, nemůžou být dvě přihrávky. Na konci té minuty se to přepočítává, ať už oficiálně na rozhodcovském tabletu, kde se to zadává do systému, nebo vy si to můžete sami přepočítávat v rámci tréninku v aplikaci VEX IQ Hub, kde to počítadlo je velmi příjemné, dá se to tam i přepnout na nejenom, že na alianční, ale i na skills, když budete jezdit. Takže ano, Tonda ukazuje, v pravém horním rohu se to dá přepnout na skills a v tu chvíli už to nepočítá přihrávky. Ano, tam a když přepneš na skills, tak už tam nebude přihrávání mezi robotem. Tak, výborně, skvělý. Takže v rámci skills nebo samostatných jízd se počítá jenom počet otevřených terčů a vhozených míčů do gólové části.
Ode mě poslední rychlé pravidlo. 15 vteřin před koncem minuty začíná takzvaná rapid relay část té minuty. Rozhodčí podle pravidel nemá právo oznamovat začátek této části. Trenér nemá právo oznamovat začátek této části. Musí si to hlídat sami závodníci na tom samotném zápasu. To znamená, buď to hlídá ten řidič, který zrovna nejezdí, což je asi takový nejrozumější, protože loader se stará o přehazování balonku. Jakmile začne rapid relay, nemusí se míče nabíjet skrz nabíjecí stanici, mohou se rovnou vkládat do startovací zóny číslo 2, což je ta blíže k nabíjecí stanici. A roboti si pro ty míče jezdí na přesné místo. Tudíž já se můžu domluvit, že ho budu vždycky dávat tady na ten kříž a robot, nebo takhle doprostřed, a robot mi vlastně pendluje dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. Pokud nabiju míč v části Rapid Relay přímo do hřiště, míč se nepočítá jako přihrávka. I kdybych si přihrál s jiným robotem, nepočítá se to jako přihrávka. Tudíž dostanete body pouze za vhození míče do terčovnice. Pokud ale i v části Rapid Relay nabijete nebo vhodíte míč do hřiště skrz nabíjecí stanici, to znamená tudy, v tomto případě je míč vhodný a počitatelný na přihrávku. Je to o něco pomalejší, bodově to může být zajímavější, ale to už si každý musí spočítat. A ty týmy se mezi sebou v rámci komunikace a přípravy na zápas musí domluvit, jestli tedy v části Rapid Relay, to jest 15 vteřin do konce, budou nabíjet přímo do hřiště a získávat body jenom za vhození balónu do terčovnice, nebo budou jezdit pro míče až dozadu do loading station a mít možnost získat ještě přihrávku. Zajímavá část může být v tom, že během zápasu můžete udělat několik přihrávek, které v průběhu zápasu se můžou tvářit nadpočetněji než na počet gólů a vy to v tuto chvíli budete jenom těma gólama dohánět. To znamená, během těch 45 vteřin já hodím třeba 5 gólů, ale udělám 12 přihrávek a pak mám 15 vteřin na to, abych z těch 5 gólů to dotáhnul na ten počet 12 a vyrovnal jsem tedy počet přihrávek. Pokud se mi to nepovede, tak z těch 12 vám rozhodčí potom těch 7 strhne, smaže a zůstáváte na 5 přihrávkách ku 5 gólům. To jsou takové nejzajímavější části nebo nejproblémovatější části celé té části Rapid Relay. Takže když se nabíjí skrz loading zónu, je to pro přihrávku, když se nabíjí přímo do hřiště, není to pro přihrávku možné. A pak už je to tedy jenom na týmech. Tak. Přemýšlím, jestli ještě něco jsem vynechal, ale vidím, že dotaz, pan Jančich. Takže ten čas, když si ho hlídají děti, když si ho naprogramujou do toho robota a bude jim řvát během toho zápasu, to jde? Jde to, rozhodně to jde, ale věřte tomu, že to neuslyšej. Jo. Bude lepší, když se samozřejmě domluví, že to hlídá třeba ten druhý řidič a jakmile se blíží Rapid Relay, tak to ohlásí, zakřičí to, to už je potom na nich, ale nikdo z hlediště nemá právo na to, to na ně křičet, ani rozhodčí, ani zbytek týmu, ani nikdo nesmí být označeno z veřejnosti Rapid Relay čas. OK, díky. Prosím tě, Štěpane, pro tu přihrávku, já jsem to možná jenom neslyšel, protože jsem musel odbíhat. Je tam třeba, aby ten robot, jeden robot ho nabral a nějakým způsobem střelil do hřiště, nebo stačí ten míč jenom popostrčit?
Jakýkoliv dotyk robota s míčem se počítá jako správně přihraný. Musí se oba dva roboti dotknout jednoho míče, aby to byla přihrávka. Jo, okay, super, takže, takže teoreticky stačí ten balón tam prostě tomu druhému odšoupat. Dobře, já jenom ještě k tomu času, posledních 15 vteřin, respektive časomíra je u každého pole na displeji, která ukazuje odpočet času. Myslím si, že tam je odpočet. Jo, je odpočet. Jo, takže tam těch posledních 15 vteřin vidět je, ale takže bude to podle čeho hlídat, ale děti si to musí ohlídat sami v tom týmu. Přesně tak. To je jedna věc. A druhá věc, máme tady od Veroniky dotaz, co když oba týmy nebudou umět střílet, budou umět jen nabírat a přihrávat. Uvidíme. Snad se naučíme všichni střílet, protože tohle to je situace, která jako těžko ji vyřešíme teďka tady. Ne, tam je to v pravidlech, je to tam popsaný, já myslím, že i když neotevřou ani jeden terč, ale dají si alespoň jednu přihrávku, tak získávají, myslím, 4 body. To je zkoušený. Žádnej. Ano, je to přesně tak, jak říkáš. No a tohle jsou 4 přihrávky bez skorování do terče, jsou 4 body. Respektive 4 a jakýkoliv větší počet přihrávek jsou 4 body. Tak. Do skóre. Přesně tak. To znamená, nemusíte ani trefit jeden terč, stačí si 4x přihrát, ale dostanete 4 body. Jenom problém nastává v tu chvíli, vy vlastně nemáte 4 přihrávky tam dáte s těma dvěma míčema. Ano, to zvládnete. 4x se dotknout, nebo 2x se dotknout každého míče, nebo 4x se dotknout jednoho míče, oba dva roboti, tak máte 4 body. Ano. Ale samozřejmě je to obrovská škoda nesnažit se o to, abyste stříleli, i kdybyste měli mít nějakého menšího robota, který zvládne střílet jenom na spodní terče. Už jakmile otevřete spodní dva terče a dáte alespoň jednu přihrávku a dáte jeden vlastně dáte dva, že jo? Když otevřete spodní dva, dáte 2 góly, 2 přihrávky, tak už máte hnedka 20 bodů. A i 20 bodů může být hratelných. Neslyšíme, máš vyplej mikrofon. Pokud se nepletu, tak tam není nikde definovaný, co znamená střílet, to znamená teoreticky můj robot jako nemusí ten míč vystřelit a může ho do toho spodního terče překlopit. Může ho do terče překlopit, ale sám robot nesmí otevřít ten terč. To znamená, nesmí mít robot nějaký tykadlo, kterým strčím do toho terče, aby se ten terč otevřel. Pokud si nakulím balónek dopředu do robota nějak, opřu ho o ten terč a potom robotem ještě prostě zatlačím, ale budu tlačit do balónku a balónek to otevře, je to v pořádku, je to uznaný gól. Jo, představoval jsem si prostě Swishe, který jako tím ramenem neudělá ten prudký pohyb, že by míček vyletěl, ale to rameno by se prostě motorem jenom jako překlopilo z jedné strany na druhou a tím pádem by doručilo míček do toho spodního terče. Přemýšlíš nad tím úplně krásně, to byla taky naše první myšlenka, že budeme překlápět rameno. Problém nastává v tom, že jakákoliv nejvyšší konfigurace robota nesmí přesáhnout 15 palců na jeho výšku při inspekci. Tudíž nemůžeš mít rameno, které to tam překlopí, jako kdyby si chtěl při basketbalu zavěsit do koše. Není to možné. Takže bohužel zklamu tě, takhle to nejde. Jo.
Já jenom doplním, jak jsem posílal takový ty videa hned ze začátku v té prezentaci, tak tam se jakoby myhl takový zajímavý robot, pak už jsem ho nikde neviděl. Je tam jakoby vidět na pozadí, kdy oni vlastně jakoby nabírají a on to jakoby střílí, jo, a je to přesně zaměřený jenom na tyhle ty spodní terče, protože on jakoby neumí házet, nevyřešili vlastně ten katapult, když to takhle řeknu, ale udělali takový mechanismus jako, jo, že to tam padne, a on do toho praští. A ten míč jakoby má dostatečnou aretaci na to, aby jako propadnul. Jo? Je to cesta, no? Ale musí to být tak, že tam jako ne... prostě ta konstrukce musí být dobře udělaná, aby se nedotknul, jo? Aby tam prostě jako nezahyl tím tou částí, kterou tam nepatří. Jo? Jako jde všechno, jo? Ale... Tak a ještě taková jenom rychlovka. Občas se stává, že když se tam například hodí dva míče najednou, zaseknou se v té věži. A aby se mohli vyndat, musí to zvládnout ten robot. Nesmí do té skórovací věže sahat loader. A pokud to nejde udělat tak, aby ty míče uvolnil robot, může do nich sáhnout rozhodčí, ale v tu chvíli se ty míče nepočítají jako gólový. Jo, takže pozor na to, ty týmy, které dokážou házet, případně tam jakkoliv šoupat dva míče najednou, může se stát, že se v té věži zaseknou oba dva a v tu chvíli by váš robot měl být schopen je nějak uvolnit. Pokud se tak nepodaří, tak musí zasáhnout rozhodčí, a míče se nepočítají. Pokud se tomu robotovi podaří, v pořádku, bez problému, ale nesmí u toho zničit hřiště. Za zničené hřiště není slovní varování mírné, neboli minor violation, ale je rovnou diskvalifikace, pokud to je záměrné zničení. Tak, to ode mě vše. Na skórování a teď teda předám slovo Alexovi a Alex bude mít další část pro vás. Pokud jsou dotazy ještě k tomuhle, určitě se ptejte a já se pokusím zodpovědět vaše dotazy. Já si ještě mezi tím, jak budete odpovídat dotazy, protože jedu ze dvou zařízení, já jste si všimli, že jsem tam připojený jakoby v dublu, ale nevidíte mě toho druhého, ale mám dvě zařízení, které jsou připojené současně ke schůzce. Tak si zkusím teďka jednu takovou opičárnu, jo. Jestli se dá sdílet i na tom druhém. To je docela zajímavé, co to udělá. Aha, hezky. Jo, pecka, že to jde. To je paráda. Tak, jde jenom o to vlastně ukázat pecka, jo, aby to bylo jako hezky viditelný, jo. Takže, jenom to, co říkali chlapi, všichni si povinně stáhnete, kdo ještě nemáte stáhnutý, jo, tuhletu aplikaci do mobilu je zdarma a v našem případě teďka jakoby řešíme to počítání. A je to přesně to, co tady padlo několikrát, kolik bodů a tak dál, takže vy si tady krásně můžete počítat a tady právě vidíte, že jo, přihrávka, mám tam gol, sepnu se mi, mám to za 6, ale když jakoby sepnu ty spínače, jo, samozřejmě měly by tam být hozený 4, že jo? Všimněte si, že to je úplně zajímavý čísla. Když budete mít sepnutý ten 1 a budete to tam mrskat furt jako mezi sebou, tak fakt tady si můžete jako velmi snadno a velmi rychle jako odchytat tu vaší v uvozovkách strategii. A jak třeba mě říkal Štěpán, úplně ideální je, když prostě během toho zápasu opravdu sepnete celou tu čtveřici, protože pak to začíná být hodně, hodně zajímavý, jo? Hlavně ty přihrávky tam jsou potom zajímavý. Přesně. Jo, a všimněte si, že jsme tady na nějakých 10 přihrávkách, 10 jakoby těch golech a je to 134, když to sundáme dolů, jo, že si to tam jako našmulíte, tady bychom jakoby přidali, tak je to sakra rozdíl, jo. Je to jako hodně znát v tom bodovém skóre, jo. Tak to jsem chtěl ukázat. Tak, a teďka schválně zkusím jinou věc. Jo, naučíme se všechno. Šup.
Nice, akorát je to otočený, jo. Aha, yes. Že bych to udělal. Kašma, to pochopíte. Tak. Teďka nebudu vidět tady, jo, protože jsem na druhé straně. Tak si tady jenom kilnu kameru. Jde mě slyšet? Ano. Super. Tak. Já jenom rychlosti. Proč zařazuju věc, která je notoricky známá a všichni všechno umí a všichni všechno ví? Je to o tom, že jsem se několikrát v podstatě setkal s tím i na soutěži, že udělej nějaký upgrade a je to super, ale jim to potom nechodí. Jo? Důvod je v tom, že si neudělali základní diagnostiku zařízení. Diagnostika zařízení se provede tak, já už jí tam teda sice mám, ale jsem to tam úplně nechtěl, držte, potulko jedna, podívu. Tak, a ještě o jednu. Tak, se provede tak, že si skočíte tady na tohleto krásný ikonku zařízení, nebo devices, fajfknete, a já vždycky říkám, otestujte si všechno, a hlavně to nechte dělat ty děti, jo? Takže mám připojený kontroler a otestuju si, jestli mi dobře chodí. Takže si to fajfknu, jo? A zkouším mačkat vlastně ty tlačítka, jestli mi někde nějaký nevisí a jestli mi to opravdu funguje. Je to velmi nepříjemná věc, proto já vždycky doporučuji, pokud máte možnost, vemte si sebou dva ty ovladače, jo? Pro každého robota. Já je teda vozím, standardně jich vozím 5 a půjčuju, jo? Jsem hrozně hodnej. Samozřejmě půjčím, nejsem člověk, který by nepůjčil, ale víte, jak to je, když pak přijde hodně týmu. Tak, jdeme dál, takže pak máme Giro, to většinou funguje úplně na pohodu. Tady já bych asi úplně jako nehrotil, jestli ho testovat nebo ne. Můžete, je to jenom o tom, když ho testnete, tak vlastně vzít opravdu na tu krásnou řídící jednotku a zkusit si všechny ty jednotlivé varianty. Je tady i vynucená kalibrace. Za mě ji úplně nepoužívejte, ale jestli chcete, tak si to klidně udělejte. Má to někdy svoje. Když uděláte špatně aktorový profil, tak se to dá tímhle tím obejít. Tak, pojďme dál. To, co ale je potřeba si fakt jako testnout, jestli vám fungují všechny ty krásné připojení zařízení. Proč? Jestli je to zařízení tam neuvidím, tak ve svým podstatě ani nevím, jestli tam fyzicky je připojený, jo? Takže takhle si to krásně testnu. A máme, funguje, jdeme dál. Pokud tam budete mít optický, to je takový mazlík, pořád občas má problém s modrou. Opravdu si to testněte, koukněte si, dávejte mu tam vždycky ty předměty. Já vždycky říkám těm lidem, dej mu tam to, co chceš, aby rozpoznal a koukni se, jaký ti ukazuje ve své podstatě hodnoty. A ty hodnoty pak můžete využít. Nemusíte jít jakoby natvrdo, jestli vidí červenou, zelenou, modrou, ale můžete jít natvrdo, že vidí, pardon, hodnotu v těch úvozovkách stupních, jo? Což je mnohem přesnější a zajímavější číslo. Tak, pak si to můžeme ještě přepnout. Vidí samozřejmě i já, takže si ho otestuju, teď jsem na něj dal prst, takže nevidím nic, teď si tady hodíme na světýlko, krása, funguje perfektně, fajkneme ještě jednou a vidí to, co je zajímavé, a to je ta vzdálenost. Respektive tohleto můžete vlastně použít i pro to, jestli tam je objekt nebo není, do 5 cm je detekční zóna. Tak jdeme dál zase, máme hotovo, že děcka už to zvládají, pak tam máme laserový čidlo a to je vlastně ta odpověď i na to, jestli ta jednička je hratelná, samozřejmě, že je. Jo, jenom prostě tam máte ultrazvukový čidlo, což má svý mouchy, ale můžete to řešit ne ultrazvukovým čidlem, ale můžete to řešit tím optickým, když na to přijde. Tenhle ten distanc je laserovej a ještě to teda přepnu do, se mě vždycky ty lidi ptají, proč tam není nula. V palacích jo a v milimetrech ne. Protože když se kouknete na to čidlo, tak ono má milimetr takzvaný zapuštění a to je přesně to, co vy nejste schopni jakoby se dotknout fyzicky až na to čidlo. Jo? Jinak přesnost je dva, nebo vzdálenost detekční 2,5 metru s přesností 1 mm a tohle funguje naprosto perfektně. Je tam na to udělaný, jsou tam na to udělané i krásně vnitřní proměny, které můžete využívat a funguje to naprosto skvěle. Jo? Já to vždycky doporučuji tyhle ty čidla využívat právě na tu vzdálenost. Pak máte bumpera, to je narážeč, jestli v podstatě jenom zkusíte, jestli vám funguje.
výborný čidlo právě na ty dorazy, anebo jestli tam míče nebo není, ale můžete to řešit i opticky. No a pak už testujete jenom motory, jo. A tady je taková nepříjemná zkušenost, kterou jsem tam právě zažil několikrát při tom týmu, jakýmkoliv, který ve svým podstatě jsem si říkal, bude hned vidět, že jim to stavil učitel, když to řekl na té blbě. Můžete samozřejmě přidávat rychlosti. Jestli slyšíte ten zvuk, tak takovýhle zvuk by to mělo mít. Nic tam nechrastí, je to čistý. Někdy to tam chrastí, to už je trošku problém s ložiskem, ale chci říct jinou věc. Tady poznáte velmi snadno jednu záležitost. Jestliže tady ho vidíte, ten motor, a netočí se vám kolo, tak máte špatně nasunutou osu. Jo, nevyřešíte to za mě tak, že byste ve svým podstatě to řešili softwarově. Jo, to prostě nejde. Tak to je tohle. Jestli chceš, Štěpáne, mě ještě třeba doplnit, jenom v rychlosti. Já se zase předpovedu tím zpátky. Jo, teďka mi dejte jenom šanci, teďka jenom zase přemýšlím, jak kdo tady zruší, vydržte. A tak jestli tak. Mezi tím můžeme třeba jenom říct něco k tomu určitě. Vexu první generace, druhý generace. Protože tam nějaký rozdíly jsou v elektronice a rozdíly jsou ve jakoby v počtu dílů, který jsou v té stavebnici. Takže jestli máte stavebnici super, to znamená tý první generace Vex IQ Superkit, budete mít jiný díly, i ty nosníky, i ty ozubený kola a tyhle ty, než jsou potřeba třeba pro stavbu toho switche robota, který je ten jakoby vzorovej od Vexu. Takže rozdílá tam jedním spíš v tomhle tom, že budete mít třeba díly. Ale jestli máte dva ty superkity, tak budete mít dílů, si myslím, dost. Nevím, neskoušel jsem to z první generace postavit svěši. Jo, to my, co se dílu týče, tak my jich máme krabic z první generace strašnou spoustu, takže jako oddíly. Chápu, že nemáme některé ty díly z té druhé generace, ale jako dílu máme spoustu, takže to nějak tak patláme teda. Spíš jsem se bál jako ty motory, čidla na tu programovací část, třeba pak i, že to tak není, jestli nebudou právě přesnější, což teda teď už bylo řečeno, že jsou, takže nevím, no. Ale tak zkusíme. Jestli můžu, tam jako opravdu, ty motory jsou stejný, je tam jenom jiný firmware, a ten jako na to nehraje úplně roli, ale v té jedničkový, jak říkáte správně, máte opravdu hromadu dílů. Jo? Já osobně tu jedničkovou skladbu miluju, protože za mě byla úplně vychytaný, ale ta elektronika nehraje roli. Tady je spíš bych řekl jednou jinou věc. Stává se mi hodně často, to teda vídám, že jeden, dva týmy si tam přivedou a mají takzvanou hybridní kombinaci. Já to úplně nedoporučuju. Jo, dá se vlastně ve svým podstatě jako napárovat jedničkový ovladač s dvojkou a dvojka s jedničkou. Je na to takový hrozně hnusný postup, kde to, nedělejte to. Nedělejte to, protože v okamžiku, kdy vám to vypadne, tak už to nenapárujete zpátky. Jo, a dostane se to do takového zajímavého režimu. Jo, a teďka jakoby co s tím? No nic, no. Ale jak říkám, hlavně baterku, jestli máte možnost, tak si prostě s sebou vemte nabitý baterie, jo, protože tam baterii není nikdy dost. Nabíječku sebou. První přesně. Věc, co se balí hnedka po robotovi, tak je nabíječka na baterky. Rozhodně. Bez toho prostě, jo, protože když tam budete trénovat, tak to vymlátíte prostě za tu dobu. Jo? Takový tip. No. A samozřejmě krabice sebou taky. Jo. Tak. Když ještě cokoliv, tak určitě. Já ještě rychlosti, ať se moc úplně tady jako už to chce natahujem, tak já jenom teďka to programové prostředí, jde to vidět, já myslím, že jo, že jo? Jo. Ano. Ok, super. Až si to budete pouštět, jedu teďka Windowsy, jo, samozřejmě Chromebooky, Macy, iPady, androidní systémy mají apky a další věci. A já teďka ukážu Windows, protože to bylo nejčastější, co se mě ty lidi ptali, že jim tam jako vyskakuje tady to okno divný, jo, když to zapnou. To si fakt stáhněte. Je to ovladač, který vám umožní, aby vám vaše řídící jednotka a váš ovladač, ten
ten ruční, jestli takhle řeknu, umožnili to, že budou komunikovat s tím vaším počítačem. Takže na ferovku stáhnout a když už to máte stažený, tak nainstalovat a když už to máte hotový, tak už tady můžete zaškrtnout, už mi to nepřipomínej a je to vyřešené. A to samé, co jsem vám teďka ukázal vlastně v tom hardwareovém profilu té řídící jednotky, respektive to, co ten robot vidí, uděláte tady. Takže jestli máte jedničku, nechte jedničku, jestli máte dvojku, přepněte se do dvojky a oni se vám tady ve své podstatě objeví tyhle ty dvě ikony. Když to připojíte, tak se to dělá velmi jednoduše. Zase je potřeba číst, takže jenom si pamatujte, že se to vždycky připojuje přes komunikační port, nepřipojuje se to přes user port. Ale když to uděláte, tak to zase není úplně takový problém. Ale no, tak pojď ještě jednou. Tak, šup, šup. A připojení. V ten okamžik jsme v zelený, kdyby tam byla aktualizace, tak nám teďka vyskočí aktualizujte, ale 1.08 je ready. Je to v pohodě. Tady, kdybyste si chtěli, tak si přejmenujte název toho mozku. A je to dobrý, když používáte víc těch stavebnic a jedete přes Bluetooth. Já jsem teďka připojený kabelem, takže je to v pohodě, jinak se to dá připojit přes Bluetooth. Tak a teďka ta důležitá věc, připojujeme zařízení. A je to zase o tom, jak správně zmínil dneska Štěpán, co vlastně postavíte, jo? Co vlastně postavíte. A spousta věcí se dá vlastně vyřešit i tímhle. Jestli máte nějakou základnu, která je postavená na tom drive trainu dvoumotorovým nebo čtyřmotorovým, tak když to tam dáte, tak jenom správně nastavit. A to, co nezapomínejte nikdy, řekněte mu na základě, čeho on pozná XYZ, respektive když je mobilní, jak jsou všechny ty roboty mobilní, tak se nějak hýbe a on se nějak musí učit vzdálenosti. Pokud to máte ale dělaný z motoru, tak můžete samozřejmě odkazovat na tu řídící jednotku, nebo svýho času existovalo ještě jakoby externí gyro. Jo, já ho třeba mám, tak se tam dá dát taky. Každopádně mám hotovo. A největší problém, který jsem viděl, a nejako vím, že to ty lidi neřeší. Kola většinou máte dvoustovky, ale pak jsou tam různý jako opičárny s převodama. A buď je necháte být, anebo si s tím fakt pohrajete, tak aby to odpovídalo, prostě z většího do menšího, z menšího do většího, a pak se vám to bude líp programovat. Protože vy tam pak přesně řešíte to, že ona nám to jako úplně střílí. A ona to úplně jako nedělá to, co má. A důvody jsou tím, že tam máte jako různý převody a vy si v podstatě úplně jako se snažíte vyřešit věc, která je jako za mě jako pro vás trošku neřešitelná. Pak si přidáte další motor, zase k těm motorům. Prosím vás, jedna maličkost. Motor 4 je super. Jestliže tam budete mít, že jo, dva motory na pohon a ještě můžete mít, že jo, další 4, tak motor 4 nevíme, co je motor 4, že jo. Tak mu řekneme, co dělá. Že jestli to je nabírač, tak mu dám prostě nabírač. Ale nechám tam tu 4, abych věděl, že to je na portu 4. Neřešte tady jako a priori, jestli jako máte dobře dopředu, dozadu, to uvidíte při prvním spoštění a pak si tady jenom ťukněte couvačku a on vám to přehodí sám. Jenom ti do toho skočím, až budete pojmenovávat motory a zařízení, nevyužívejte diakritiku. Jasně. Nedokáže to potom zkompilovat. Tak a bez mezer ještě taky doporučuji. Tak. Ideálně přesně tak. A kdybyste je chtěli jakoby dát dohromady, tak jenom je groupnete, to je taky možnost, dva motory spolupracující spolu, jo, je to stejný princip. A tady poslední drobnost, když se bavíme o té jedničce a dvojce, tak vlastně vy máte tady vždycky to first generation a second generation, tak se na to dávejte bacha, že tohle je to čidlo, který je ultrazvukový, to je to jedničkový, je takový široký, má dvě kukadla, jak říkám já, vysílač a přijímač, kdežto to laserový vypadá takhle. A ještě, kdybyste náhodou chtěli řešit jako vyloženě, jako podobná věc je tady, byť to jako funguje, tak kolorový čidlo a optický čidlo, to optický je vlastně to, který vám umí rozpoznat i tu vzdálenost, ale umí rozpoznávat i ty barvy, tak na to dávejte majzla. Pokud máte pneumatiku, tak vlastně pneumatiku máte tady potom tenhle ten krásný setík, jo, ty pneumatiky, takže si to tam můžete přidat. Poslední věc, kontrolér potom ve své podstatě definujete tak, ať se vám ty řidiči domluví, co je pro ně výhodný, ať si to vyzkoušej a ať se jako najdou schodu. Nejhorší je, když si to jako jeden udělá na sebe a ten druhý se to nějak horko těžko učí, jak se to ovládá. To je prostě peklo na zemi. Jo? Tady si potom nadefinujte, kde co je. Za mě ideální věc je ta, pokud využijete, já se ještě tady vrátím, ještě si tam přidám jeden motor,
A ideální je to, je to jenom kvůli rychlosti, jo, a té zkušenosti. Když ty palce jsou permanentně na těch ovladačích a vy řídíte vlastně jakoby těma spodníma prstama, v okamžiku, kdy vlastně, ale chápu, jako, že ty lidi se to dávají nahoru, když to dáváte sem, tak už vlastně jako nemůžete ovládat a priori toho robota. Pak doporučuji jinou variantu, že to hodíte jako takzvaně na jedničku a pak máte jakoby tu druhou ruku volnou pro to, abyste mohli ovládat tohle. Jde jenom o takový jednoduchý typy, kdy je to minuta zápasu. A opravdu, jak říkal i Štěpán, nejenom každá minuta, ale každá vteřina se pak finálně počítá. Jo, a má pravdu, jo, jako to pak jako, tam už pak jako ke konci, když se vám to odpočítala, vy to tam můžete sázet a teď jenom, já vidím, jak ty děcka tam lítají po tom ovladači a ve svým podstatě to nemají v ruce, tak ztrácej, jo. Hardwareový profil se tomu říká, to, co jsem tady teďka vytvořil, jo, takže tady se to krásně vytvoří a vyřešíte tím spoustu věcí. Dovolím si malinkatou věcičku. Jenom řeknu, že to nemusí souviset s tou vaší konstrukcí. Furt se mě ptají jakoby lidi na jednu věc, že jim nedrží pozici. Jo? Já to chápu. Ono to tak jako není úplně vymyšlený. Nazvu to kleště a ukážu vám takovou drobnost, která mě se u IQčka líbí. A to je ve svým podstatě to, že máme prakticky relativně velký množství paralelních větví, které jedou podle sebe. Jo? To jako vám spousta softwarů neumožní. A já chci říct jednu maličkost, a to je to, že neřešte, jestli se to točí nebo netočí. To máte vyřešený, prosím vás, tady. Tady se to točí doleva, dopředu, doprava, dozadu. To je vyřešený. Když to jde špatně, nám couvat. Rozhodně to nesázejte sem, nebo ho tak zmatete, že bude úplně zoufalý. Ale to, co vy hledáte, ale fuj. Já se tady jenom teďka schodím, aby to drželo pozici, je to, že se to zastaví. A nechceme brzdu, protože ta žere jako úplně ale držet. A tady, kdybych se vrátil, jak to mám tady nastavený, a dejme tomu, teď to mám třeba tady kleště 4, mám na L-ku, takže si dám L-ko a točí se mi nahoru, takže nahoru a tady nezamonit rád uvolnit. Pokud tohle to uděláte, takhle jednoduše. A tady budete mít ten váš krásný kód. Tady ještě maličko, přesto budete nahrávat do té řídící jednotky. Já vždycky tam vidím ty vexkou proužek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dejte tam, co to je. Tady bych dal klidně ovladač. A opět zase, jak správně zmínil Štěpán, bez háčků, bez čárek, jo. Ovladač. A jako tady můžete, ale nedělejte to, ono to je prostě peklo. A tak klidně si to uložte do stažených, ať to někde mám. A tady si vyberte, ať si nepřepisujete sloty. Ovladač by byl vlastně na tu hru, jakoby první. Druhý slot by byl pak ten program, který bude třeba autonom, nebo ovladač pro autonom a tak dále. A stáhnete si to tady přes stáhnout do té řídící jednotky, jo? Ještě tam sypu, mám to tam a můžu jezdit. Ale jenom se vrátím semka zpátky. Tak tady za mě jste vyřešili věc, kterou jsem loni řešil asi s 8 týmy, kdy tam oni měli jako různý jako otáčení do nějaký pozice, natáčení do nějaký pozice, úplně jako šílený programy a chápu to, který prostě úplně vedli na to, že ty roboti byly úplně jako, jak bych to řekl, přeprogramovaný a strašně rychle se vybíjela baterie a my se mi furt ptali, proč, jako, proč mi to vydrží jenom jako 45 minut, když to je baterie, která je třeba na 8 hodin. A já jsem říkal, protože tam úplně tavíte ten motor. Jediný, co je tady základní nevýhoda, je ta, že pokud to budete dělat dlouhodobě, to bylo třeba u toho full volume, tam se to krásně ukazovalo, když oni vlastně jakoby drželi v té pozici nabraný ty předměty, tak se vám, protože to bere jakoby relativně velký proud do toho motoru, tak se vám ty motory budou ohřívat. Jestliže ten motor dosáhne určitý teploty, tak ho ta řídící jednotka odpojí. No a ferovku ho odpojí a nebude funkční, dokud lehce nevychladne. Co s tím? Náhradní motory s sebou. Jo, studený, vychladný motory s sebou a je to. Tak. Toliko ode mě. Nesledoval jsem chat, omlouvám se. Tak to my jsme stihali odpovídat. Jo,
Tak super. V tom případě je to pro dnešek asi všechno. Malinkatá věc na příště, jestli můžu. My bychom vás tak poprosili, jo, my jsme vás poprosili, protože už budeme mít za sebou Hodkovice, že jo? A lípu. A už je lípu, no. To už máme jako za mě skoro půlku, že jo? kdybyste vy aktivní, jo, kauči, vedoucí týmu, trenéři, si připravili takový malinkatý vstup na ten další webinář. Protože se tam asi neuvidíme všude se všema, ale tady jo. A představili nám toho vašeho robota, ten váš tým, a řekli nám nějaké vaše zkušenosti. Jestli by to pro vás bylo zajímavý, pro nás teda strašně moc. Věděl bych to tak na 5 minut, plus minus. A byli bychom hrozně moc rádi hlavně za ty zkušenosti, které řešíte. Třeba vám řeknu, já si taky připravím, jo, Štěpán si taky připraví, Tonda si taky připraví, jo, my se taky podělíme, jo. Protože já měl 5 týmů a už mám jenom jeden, tak vám pak řeknu proč. Takže i to je zkušenost, jo. A pro nás to je důležitý z jednoho prostého důvodu, že my jsme chtěli ty vaše zkušenosti potom předávat dál. A hlavně, jak jsme tady v tomhletom týmu, tak vy můžete pak řešit nějaké věci, které řeší někdo jiný, a můžete mu vlastně tímhletím poradit. A nebo se do budoucna dostane do podobné situace a už bude daný řešení. Protože tohle je za mě úplně to nejdůležitější. Já vím, že jako vy od nás cucáte teď jako strašně moc informací, je to super, ale věřte tomu, že úplně to top, když si říkáte, to musí být konstrukce, to musí být program. Je ten tým a ten coach, ty to celý stavějí. Bez toho žádný robot jezdit nebude. To je za mě všechno dneska. A předávám slovo. K tomu už teda málo co dodat, takže děkujeme, že jste přišli a budeme se těšit v Hodkovicích, kdo přijedete v Český Lípě, a nebo za měsíc tady na posledním webináři z této série. Díky, mějte se hezky. Já tady ještě koukám, nemusíte řešit, zda má...